Tak to pro někoho mohlo vypadat vybalení jeho nové 3D tiskárny Prusa MK4. Bohužel, ne pro mě. Proč? To si řekneme v tomto videu. Než začneme, rád bych na úvod řekl pár slov. Stavebnici této tiskárny jsem si koupil sám za své peníze. Nikdo na obsah videa nemá žádný vliv a nikdo mi za něj neplatí. Pokud chcete mou tvorbu podpořit, můžete tak učinit přihlášením se k odběru zde na YouTube, na mých sociálních sítích a sdílením mých videí. Nyní se pojďme podívat na obsah balení stavebnice této 3D tiskárny. Jako první zde mám poděkování za nákup tiskárny a nějaké povídání v angličtině. Na spodní části tohoto poděkování můžete vidět datum zabalení této stavebnice. Z druhé strany je tahák, který vám pomůže s rozpoznáním některých komponent během stavby. Samozřejmě zde nesmí chybět balení Haribo bonbonů. A také zde velmi pěkná příručka k této 3D tiskárně. Pokud neumíte anglicky, nemusíte se stresovat. Jen je potřeba při nákupu projít všechny volby objednávky. Případně se podívat na stránky podpory výrobce. Dále je zde USB flash disk s ukázkovými soubory a přívodní napájecí kabel. Já zde mám i saténový tiskový plát, který jsem si k tiskárně dokoupil. Nyní se dostáváme k tiskárně samotné. Nebudu vás trápit sledováním, jak vytahuji jednu krabici za druhou. Mně dodám, že krabice jsou velmi čitelně označené a celkové balení je opravdu promyšlené. Jako poslední položku zde mám protokol o kontrole jednotlivých komponent tiskárny. Po vybalení všech komponent přišla na řadu stavba tiskárny. Pomocí online verze manuálu byla stavba tiskárny procházka růžovou zahradou. Za méně než 7,5 hodiny byla stavba hotova. Na první pohled působí tiskárna známým dojmem, ale je cítit, že na ní došlo ke spoustě změn. O jaké změny se jedná a jaké komponenty tiskárna obsahuje, si řekneme za chvilku. Nejdříve je potřeba tuto 3D tiskárnu uvést do provozu pomocí průvodce Josefa. Při prvním spuštění mé tiskárny jsem neměl možnost změnit její jazyk. Neměl jsem tedy jinou možnost, než pokračovat v anglickém jazyce. V aktuální verzi firmware by již tato možnost být měla. Na začátku dojde ke spuštění testu funkčnosti jednotlivých komponent. Jako první se otestují ventilátory. Poté osa Z vyjede výše a dojde k testu autokalibračního senzoru. Při tomto testu vás tiskárna požádá o zatlačení na trysku. Následovala kontrola osy X, Y a nakonec osy Z. Poté tiskárna provede test nahřátí trysky a vyhřívané podložky. U testu ohřevu trysky dojde i k testu změny teploty chladiče hotendu. Následuje kalibrace zarovnání převodovky extruderu. A jako poslední je zde kalibrace senzoru filamentu. K tomu, proč se jedná o kalibraci a ne o test senzoru, se za chvilku dostanu. Po uvedení tiskárny do provozu na mě vyskočila žádost o připojení tiskárny k Wi-Fi. Po potvrzení došlo k aktualizaci firmware ve Wi-Fi modulu. Po dalším potvrzení došlo k vygenerování souboru na připojeném USB disku. Do vygenerovaného souboru bylo v počítači potřeba zapsat přihlašovací údaje k Wi-Fi síti. Poté jsem USB disk zapojil zpět do tiskárny a nechal tiskárnu, aby si údaje ze souboru načetla. Tiskárna si parametry uložila a v pořádku se připojila k Wi-Fi. Prusa Slicer od verze 2.7 je možnost nechat si onen soubor pro tiskárnu vygenerovat. Stačí jen zadat název Wi-Fi sítě, heslo k ní a vybrat disk, kam se má soubor uložit. K čemu je této tiskárny dobré připojení k internetu, si řekneme později. Oproti verzi MK3 je zde nová 32-bitová základní deska X-Body, která dokáže tiskárnu opravdu rozhýbat a dodat jí v dnešní době tak potřebný výkon. Mozkem celé základní desky je mikrokontroler STM32F427, který nabízí až úctihodných 180 MHz. Základní deska obsahuje spoustu bezpečnostních prvků, jako kontrola přehrátí hardwaru, proudové přetížení a další. Tato základní deska umožňuje připojení k internetu pomocí LAN kabelu nebo pomocí dodaného Wi-Fi modulu. Ten je skrytý na zadní straně tiskárny.
Jedná se o obyčejný modul ESP01S, osazený čipem ESP8266, který podporuje pouze sítě na frekvenci 2,4 GHz. Také je zde USB-C konektor, který slouží například pro připojení k Raspberry Pi. Například webkameru do něj bohužel nezapojíte. Na základní desce je navíc několik konektorů, které určitě stojí za zmínku. Jeden takový konektor je pro MMU3. Další je tento s označením Expansion, což v překladu znamená rozšíření. Pod ním se nachází konektor s označením Debug, který slouží vývojářům pro ladění a testy základní desky. Dále je zde konektor A-Temp, který naznačuje, že by se mohlo jednat o volný slot pro další teploměr. Pokud by to byla pravda, tak by se tento teploměr dal využít například pro měření teploty uvnitř boxu. Dále je zde konektor s označením I2C, což je označení pro sériovou sběrnici. Teoreticky lze v budoucnu připojit například rozšiřující prvky komunikující na této sběrnici. A jako poslední je zde konektor s označením ADCEL, což lehce napovídá, že se jedná o konektor pro připojení externího akcelerometru. Vše jsou to ale jen mé domněnky a až čas ukáže, kde je pravda. Rám tiskárny má zpevněnou konstrukci a vizuálně vypadá velmi dobře. Tyče osy Z jsou nyní o průměru 10 mm místo původních 8 mm. Také tištěné díly jsou nyní výrazně mohutnější, ale jejich tisková kvalita vám dech nevyrazí. Tištěné díly jsou stále z materiálu 5G a díly okolo trysky z materiálu ASA. Motory na osách X a Y byly vyměněny za verze s dvojnásobným počtem kroků. Díky tomu prý dokáží velmi dobře eliminovat vertikální artefakty ve výtisku. Místo původního monochromatického displeje je zde tento barevný. Na pravé straně se nachází USB konektor pro možnost tisku z USB disku. Na displeji je sice dotyková vrstva, ale tiskárna dotykovým ovládáním nedisponuje. Nikdo však dotykové ovládání nesliboval, a tak si slzy necháme na jiné části této recenze. Pod displejem se nachází RGB stavový panel, který barevně indikuje stav tiskárny. Na tiskárně je nový Nextruder, což je prý extruder nové generace přímo od Prusa Research. Tento Nextruder disponuje planetární převodovkou 10:1. Filament je přitlačován na dvou místech, a tak by nemělo docházet k prokluzování filamentu. Tiskárna také disponuje senzorem filamentu, a to pomocí senzoru magnetického pole alias Hallova senzoru. Teoreticky by tak tiskárna mohla být v budoucnu schopna detekovat kolísání průměru filamentu. Opět se ale jedná jen o mou domněnku. Díky rozbačovací desce je výměna poškozené komponenty velmi jednoduchá. S tím souvisí i výměna celého hotendu, kde k jeho výměně stačí vypojit konektory z desky a povolit přítlačné šrouby. Tryska má nyní celokové vedení filamentu už od Nextruderu. Nemělo by tedy nikde po cestě dojít k zaseknutí filamentu. K výměně trysky stačí trysku za studena vyšrobovat a vyměnit za jinou. Chladič hotendu má implementovaný váhový senzor. Tiskárna tak dokáže detekovat kolizi trysky s tiskovou podložkou a sama si určit nulový bod osy Z. Tiskárna provádí automatickou kalibraci první vrstvy právě touto kolizí, a to jen v místě, kde bude probíhat tisk. Pruša nám díky tomu slibuje vždy perfektní první vrstvu bez potřeby ručního zásahu. Díky váhovému senzoru chladič vlastně reaguje na jakoukoliv snahu o jeho deformaci. Tiskárna by tak mohla být schopna detekovat například problémy s odvíjením filamentu z sívky. Také by tiskárna mohla být schopná detekovat problémy s tlačením filamentu do trysky, jako například v případě ucpané trysky. Opět se ale jedná jen o mé domněnky a představy. Tento chladič také disponuje teploměrem, měřícím průnik tepla od trysky do chladiče. Díky tomu tiskárna může ovlivňovat sílu chlazení tohoto chladiče a regulovat tak hlučnost tiskárny. Výměnné tiskové pláty jsou u Prusa tiskáren již samozřejmostí. Maximální velikost tisku je zde 250×210×220 mm. Oproti Pruse MK3 tak můžete tisknout o 10 mm výše. Při uvedení tiskárny do prodeje bylo řečeno, že tiskárna disponuje technikou zvanou Input Shaper. Což je technika redukce rezonancí při pohybu. Jak se však ukázalo, byla to lež.
Dne 18. září 2023 byla vydána nová finální verze firmware se slibovaným input shaper. V době vydání této verze měla má tiskárna za sebou více než 100 tiskových úloh a více než 350 tiskových hodin. Jelikož input shaper mění chování tiskárny během tisku, nedává smysl ukazovat výtisky vytištěné na starší verzi firmware. A to i přesto, že tyto výtisky vypadaly opravdu nádherně, bylo na ně použito hodně filamentu a strávil jsem při jejich tisku velké množství hodin. Zde mám výtisk, který byl vytištěný na původním firmware. Jako tiskový profil jsem zvolil profil 0,2 mm kvality. Výtisk vypadá velmi dobře, ale jsou v něm vidět silné rezonance. Čím je výtisk větší a vyšší, tím jsou rezonance více viditelné. Do firmware přibyla podpora pro nový G-code M74, kterým lze nastavit váhu výtisku na tiskové podložce. Po nastavení váhy výtisku pomocí tohoto příkazu dojde k přepočítání frekvence input shaperu pro osu Y. S novým firmware přišly i nové tiskové profily do Prusa Slicer. Kromě dvou tiskových profilů je zde v profilu tiskárny přidán i onen G-code, a to před každou novou vrstvou. Takže během tisku dochází k optimalizaci parametrů input shaper na základě aktuální váhy výtisku. Pro porovnání jsem vytiskl stejný model ze stejného filamentu s oběma profily při výšce vrstvy 0,2 mm. První profil byl profil Speed. Oproti výtisku tištěného bez input shaper je vidět výrazné zredukování viditelných rezonancí ve výtisku. Přijde mi ale, že výtisk vypadá nějak uhlazeně. Jako kdyby veškeré ostré hrany a detaily z výtisku zmizely. Druhý profil byl profil Structural. Tento profil je pomalejší a slouží hlavně pro tisk funkčních dílů. S tímto profilem se do výtisku začala vracet ostrost, ale také viditelné rezonance. Nejedná se však o nic strašného. Oproti výtisku tištěném bez input shaperu je to stále velký krok vpřed. Se Speed profilem musíte počítat s občasnou nestálou barvou výtisku díky měnícímu se času, po který je filament taven. Nejvíce viditelné je to hlavně u silk filamentů, kde lze velmi výrazně měnit lesklost povrchu změnou teploty trysky a rychlosti tisku. Tyto výtisky také mohou být křehčí. Mezi první tisky samozřejmě patří tisky připravené výrobcem. O nich je očekáváno, že ukáží kvality této tiskárny. Tisky připravené na mém USB disku již nebyly relevantní z důvodu nové verze firmware. Stáhl jsem tedy jejich nové verze z Printables. Jako první, nově stažený výtisk jsem zvolil tento model raketového motoru. Na první pohled je vidět, že vlastně není co vidět. Přibalit k tiskárně černý filament s třpytkami byl skvělý marketingový krok. Bohužel velmi špatná volba z pohledu recenze. U výtisku jistě nepřehlednete vláskování při cestování mezi vzdálenými body. Díky vyšší rychlosti tisku je výsledná barva filamentu matná. Což ještě více pohlcuje světlo a zhoršuje viditelnost nedokonalostí výtisku. Na rovinu vám však řeknu, že tento výtisk se zatraceně povedl. Z toho, co vidím, v zásadě nemám co vytknout. Jako druhý nově stažený výtisk jsem zvolil tuto Robo Alpaku. K jejímu tisku jsem použil jiný filament, aby byly více viditelné nedokonalosti tisku. Osobně musím podotknout, že tato barva vypadá opravdu krásně. Nyní již lze vidět nedokonalosti tisku. Na většině místech se jedná o standardní nestejnoměrné uložení vrstev. Převisy na těle Alpaky vypadají dobře. Input shaper zde funguje naprosto perfektně. Mnoho rezonancí v tomto výtisku neuvidíme, což se však dá říct i o detailech, které vypadají uhlazeněji, než by měly. Zde je ještě porovnání s variantou z původního černého filamentu. Jak můžete vidět, opravdu zde není moc viditelných detailů. Třetí nově stažený výtisk byla tato špachtle. Vzhledem k její velikosti zde není moc o čem by se dalo mluvit. Výtisk vypadá pěkně a první vrstva se opravdu podařila.
Každý, kdo si zakoupí Prusa MK4, získá jako dárek připravené tiskové soubory na mini Sandy Boogie. Tyto tiskové soubory jsou však na verzi firmware bez input shaper. Přesto se na ně pojďme podívat. Jedná se o zjednodušený model Boginy číslo 11 od české firmy 3DSets. Instrukce tisku a k sestavení naleznete na tomto odkazu. Tuto adresu najdete přiloženou u prvního a posledního vytisku na USB disku. Kvalita vytištěných dílů byla velmi dobrá. Respektive ona kvalita tisku byla kus od kusu trochu jiná. Někdy lepší a někdy výrazně horší. U některých výtisků byly rezonance více viditelné. Tyto tisky však byly připravené na tiskárnu bez input shaper. Musím ale zdůraznit, že u nízkých výtisků jsem takto výrazně viditelné rezonance nečekal. Nejstejnoměrné uložení vrstev se nevyhnulo ani těmto výtiskům. Po skoro 40 hodinách bylo vytištěno vše potřebné na stavbu této buginy. Nyní stačilo jen vše sestavit dohromady. Musím uznat, že sestavená bugina vypadá opravdu pěkně. Tiskárna provádí automatickou kalibraci první vrstvy pomocí kolize trysky s tiskovým povrchem. Díky tomu můžete tisknout v zásadě na jakýkoliv povrch. Samozřejmě nejlepší je tisknout na některou z originálních tiskových podložek. Nic vám ale nebrání v tisku například na zrcadlo. Nebo na tiskovou podložku z jiné tiskárny. Nebo na kus kartonové krabice z některého z vašich oblíbených filamentů. Nebo na kus papíru, který vám přišel s tiskárnou. Má to ale dva malé háčky. První háček je, že tento tiskový povrch musí být po celé vyhřívané podložce, a to i přesto, že si tiskárna oťukává jen místo, kde bude tisknout. V původních ukázkových souborech bylo vidět, že tiskárna prováděla tisk této čistící linky těsně před výtiskem. Pokud si ale vytvořím soubor pomocí Prusa Slicer, tato linka bude mimo tiskovou oblast. Nedokážu říct, proč tomu tak je, a od podpory jsem se dozvěděl jen jejich domněnky. Druhý háček je spíše taková nepříjemná vlastnost tohoto typu kalibrace. Při kolizi může tryska do některých povrchů vtlačovat svůj otisk. Pokud se v trysce nachází PLA filament, může docházet k takovému špinění tiskového povrchu. Nepřijde mi ale, že je potřeba tuto vlastnost zvolené metody kalibrace považovat za problém. Tisková podložka je spotřební materiál, který se stane časem i běžným tiskem opotřebuje. Abych netiskl jeden model za druhým, rozhodl jsem se vytisknout několik modelů najednou. Všechny testy jsem tiskl na tiskový profil 0,2 Structural. Odkazy na použité modely a na modely zobrazené v tomto videu naleznete v popisku videa. Zde mám dvě lodičky Benchy. Jedna byla otočená směrem k ventilátoru, chlazení výtisku, a druhá směrem od něj. Vizuálně zde snad ani nejsou rozdíly. I když tiskárna disponuje input shaperem, nepřijde mi, že by zde odvedl dokonalou práci. Ve výtisku jsou stále vidět rezonance, a ne zrovna malé. Tisk ale probíhal při vyšší rychlosti než u tiskárny bez input shaper. Tím by se některé rezonance daly prominout. Na horních vrstvách je na některých místech vidět nedostatečné množství materiálu. Celkově se ale jedná o velmi dobrý výtisk. U této loďky jsem chtěl hlavně otestovat účinnost chlazení výtisku při ostrém stoupání vrstev. Jak se dalo očekávat, chlazení i na plný výkon neodvedlo nejlepší práci. U takto ostrého převisu je to ale velmi dobrý výsledek. Horní vrstvy u tohoto výtisku již byly v pořádku. Vláskování je způsobeno cestováním mezi několika výtisky na tiskové podložce. Až na pár nedokonalostí se opět jedná o zatraceně dobrý výtisk. Jako předposlední výtisk jsem měl zde tento svěrák. Už z dálky je vidět stejná kvalita tisku jako u předchozích výtisků. K zašrobování potřeba, aby tiskárna měla dobré chlazení a zvládala aspoň základní tolerance tisku. Jak vidíte, svěrák je složený a funguje. Navíc kvalita tisku vypadá zatraceně dobře.
Jaké má však tiskárna reálné tolerance, si hned ověříme na dalším výtisku. Tento model je můj vlastní model na test tolerancí. Jak můžete vidět, ve výtisku nezůstal jediný váleček. To pro nás znamená, že tiskárna zvládá tolerance o hranice 0,1 mm. Což je naprosto excelentní výsledek. Ještě se pojďme podívat na rozměry výtisku. V ose X měl výtisk rozměr 34,89 mm. A v ose Y, řekněme, 34,83 mm. Což není moc uspokojivé. Nejsem se jist, zda za tyto rozměry může to, že jsem tiskárnu stavil sám nebo již zmíněný input shaper. Aby se neřeklo, že test tolerancí byl takto dobrý jen díky náhodě, rozhodl jsem se tento test zopakovat. Tentokrát jsem tento model rozmístil po podložce a použil jiný filament. Nevím jak vy, ale já jsem mile překvapen. Takto dobrý výsledek jsem zde ještě neměl. Dosavadní výtisky byly vytištěné z PLA, protože jsem se nyní rozhodl pro tisk z PETG. U tisku z PETG jsem neočekával žádné problémy. Jediné, s čím jsem počítal, bylo vláskování u vlhkého filamentu. Jak také můžete vidět na tomto výtisku. Nejedná se ale nic strašného, s čím by si plamen zaplovače neporadil. Kvalita tisku byla stejná jako při tisku PLA. 5G skoro netisknu, jelikož mi nepřináší žádné výhody. Přesto jsem se rozhodl z ní vytisknout několik užitečných věcí. Asi největší problém u většiny výtisků z 5G bylo vláskování a chlazení výtisku. Kvalita tisku však zůstala stejná. Tiskárna má v popisu, že umí tisknout ABS a ASA. K tomu tiskárně stačí splňovat požadavky na teplotu trysky a vyhřívané podložky. K úspěšnému tisku je však potřeba v okolí tiskárny udržovat konstantní teplotu. Toho lze docílit například pomocí Original Prusa Enclosure nebo jakéhokoliv jiného boxu. V tiskárně jsem si dokoupil tento tiskový plát se saténovým práškovým PI povrchem. Z popisu jsem nabyl dojmu, že na něm ABS, ASA a flexibilní materiály budou držet lépe než například na hladkém PI. Jako první jsem zkusil ABS. Model s ostrými rohy nebyla nejlepší volba. I na takto malém modelu lze vidět jeho snahu odlepit se od tiskové podložky. Tisk však dopadl dle očekávání a tiskový plát se také moc nepřevedl. Tisk jsem zopakoval, ale tentokrát jsem přidal límec okolo výtisku. Vše ale dopadlo téměř identicky. Kvalita výtisku zůstala stejně dobrá jako v případě PLA. Aspoň tedy co lze vidět z tohoto malého výtisku. Také jsem zkusil tisk z ASA filamentu. Tento materiál by se měl tisknout jednodušeji než ABS. Bohužel u tiskárny bez kontrolované teploty okolí nelze očekávat zázraky. Abych mohl ukázat kvalitu tisku těchto materiálů, rozhodl jsem se použít Dimafix pro zvýšení přilnavosti. Tisk kostky dopadl v pořádku a jak je vidět, kvalita tisku zůstala stejně dobrá jako v případě PLA. Tisk TPE je pro většinu smrtelníků noční můra. Tajně jsem doufal, že tento saténový tiskový plát usnadní jeho tisk. Po pár minutách tisku jsem však věděl, že má očekávání naplněna nebudou. Jako poslední jsem zkusil tisk TPU. Místo nudného testu jsem se rovnou pustil do 5 hodin dlouhého tisku krytu na můj telefon. Vzhledem k orientaci výtisku si velkou část tiskového času vyžádal tisk podpor. Jak ale můžete vidět, tiskárna zvládla tisk opravdu velmi dobře. Kryt se mi natolik zalíbil, že ho nyní používám místo svého původního krytu. Nyní přišel na řadu test několika funkcionalit této tiskárny. První test byl na výměnu filamentu pomocí G-kódu M600. Tiskárna nazvedla trysku od výtisku a zaparkovala ji na pravé straně osy X. Odplivla si trochu filamentu, vysunula filament a požádala o potvrzení, že je filament vysunutý. Poté požádala o nový filament. Sama si pomocí senzoru filamentu detekovala, že jsem filament zasunul do extruderu. Přesto jsem byl požádán, abych potvrdil, že chci pokračovat a zasunul jsem filament do extruderu. Poté si tiskárna četla filament a opět si odplivla.
Bohužel ono odplivnutí nebylo dostatečné a bylo potřeba odplivnout si po druhé. Po potvrzení, že je barva již v pořádku, tisk pokračoval dle očekávání. Jako druhý test jsem zkusil výměnu filamentu pomocí položky v menu. Celý průběh byl identický s předchozí výměnou filamentu. Proto rovnou přejdu k dalšímu testu, který byl test senzoru filamentu. I zde byl celý průběh identický s předchozí výměnou filamentu. Z neznámého důvodu po návratu trysky zpět na výtisk došlo k opakovanému vyvolání výměny filamentu. Proto jsem test senzoru filamentu opakoval. Nyní již vše proběhlo v pořádku. Poté jsem vyzkoušel pozastavení tisku. Zajímalo mě, jak se tiskárna poradí s filamentem, který samovolně otéká z trysky. Bohužel toto tiskárna nějak neřešila. Jen nahřála trysku a pokračovala v tisku. Následoval test obnovy tisku po výpadku proudu. Po odpojení tiskárny od elektrické energie došlo k přesunutí trysky pryč z tištěného objektu. Poté tiskárna provedla homování osy X a Y. Následně došlo k nahřátí tiskárny na pracovní teplotu a tiskárna pokračovala v tisku. Ani zde tiskárna nijak neřešila vytékající filament z trysky. Stále ale platí, že nějaká obnova tisku po výpadku proudu je lepší než žádná. Prusa MK3 byla známá tím, že dokázala detekovat náraz do výtisku a znovu si provést homování osy X a Y. Zkusil jsem, zda to umí i Prusa MK4. Jak ale vidíte, tiskárna si vesele tisne dál. Žádná detekce nárazu do výtisku se nekonala. Prusa MK3 po vypnutí tiskárny tlačítkem na zdroji neumožňovala obnovu tisku jako při výpadku proudu. Mám pro vás dobrou zprávu. Prusa MK4 mi při tomto testu tisk v pořádku obnovila. Jako poslední bylo zastavení tiskárny pomocí resetovacího tlačítka na displeji. Po jeho stisnutí se tiskárna okamžitě zastavila a ukončila veškeré rozpracované úlohy. Tím samozřejmě myslím i náš tisk. Nyní je na čase zhodnotit finální výtisk. Výměna filamentu pomocí příkazu M600 a pomocí položky v menu dopadla perfektně. Obě výměny filamentu při detekci konce filamentu také vypadají perfektně. U testu pozastavení tisku je vidět, že na začátku vrstvy nebylo v trysce dostatečné množství filamentu. Test obnovy tisku po výpadku proudu dopadl ještě hůře. Během nahřívání trysky vyteklo velké množství filamentu, které tiskárna nijak nekompenzovala. To ale nedělá žádná tiskárna na trhu, o které bych věděl. Neexistující detekce nárazu nemohla dopadnout jinak. Následná obnova tisku po výpadku proudu velmi dobře navázala na již pokažený tisk. Před aktualizací firmware na verzi s input shaperem jsem provedl test hlučnosti tiskárny. Test hlučnosti tiskárny jsem provedl v obyčejném panelovém bytě v pokoji s výměrou 12 m². Tiskárna byla postavena na stole z ořechové dýhy několik centimetrů od zdi. K měření jsem použil hlukoměr Wolcraft SL100 s rozsahem frekvence od 31,5 Hz do 8 kHz, nastavený na měření zvuku na úrovni dBA, která je v rozmezí 30 až 130 dB. Měření probíhalo ze vzdálenosti 1 metru od tiskárny během tisku souboru z USB disku. Hlasitost tiskárny se pohybovala okolo 48 dB. Stejný test jsem také provedl po aktualizaci firmware na verzi s input shaperem. Hlasitost tiskárny se při tisku na profil 0,2 Structural pohybovala od 47 do 50 dB. Také jsem změřil hlučnost při tisku na profil 0,2 Speed. Zde se hlasitost pohybovala na velmi podobné úrovni. Nejedná se tedy o nějak extra hlučnou tiskárnu. Stále je však hlučnější než byla MK3. Hluk je ale daň za vyšší tiskovou rychlost. Tiskárna sama o sobě je vlastně jen obyčejná 3D tiskárna. Teprve až vzdálená zpráva vám dodá pocit, že je tiskárna něčím zvláštní.
Jak již bylo řečeno, tiskárna disponuje síťovým připojením pomocí LAN kabelu a dodaného Wi-Fi modulu. Pokud se nacházíte na stejné síti jako vaše tiskárna, můžete se připojit do webového rozhraní PrusaLink. V tomto rozhraní lze spustit, pozastavit a zrušit tisk. Také v něm lze procházet soubory tiskárny, stahovat je z tiskárny a mazat je. Pokud si tiskárnu přidáte do Prusa Slicer, získáte možnost odeslat tiskovou úlohu do tiskárny přímo ze sliceru. Toto rozhraní je velmi omezené, upload souboru je pomalý a celkově si z ní na zadek nesednete. Jeho velká výhoda je v tom, že funguje jen na lokální síti a tak máte všechna svá data v bezpečí. Mnohem zajímavější je Prusa Connect, což je cloudové řešení vzdáleného tisku vyvinuté přímo společností Prusa Research. O přihlášení a zaregistrování tiskárny do této služby ji můžete ovládat odkudkoliv. Stejně jako o PrusaLink, i zde máte možnost odeslat tiskovou úlohu do tiskárny přímo z Prusa Slicer. Přes toto rozhraní máte také možnost spravovat tiskové soubory přímo v tiskárně jako přes PrusaLink. Navíc ale získáte frontu tiskových úloh, historii tisku s možností opakování tisku, možnost ovládat tiskárnu a procházet si různé statistiky. Také zde podpora pro kameru, a to například za použití mobilního telefonu. Bohužel nejnižší aktuálně nastavitelný interval je jeden snímek za 10 sekund. To opravdu nestačí pro příjemné sledování stavu tisku. Jedná se však o beta provoz této služby a tak lze časem očekávat další vylepšení. Já osobně zpracovávám všechny své tiskové úlohy na mé MK4 pouze přes Prusa Connect. Odeslání tiskové úlohy přímo ze sliceru s možností kontroly stavu tisku z pohodlí gauče bylo více návykové, než jsem očekával. Bohužel celkem často se mi stalo, že se soubor nepodařilo do Prusa Connect nahrát. Prusa Connect jsem v prohlížeči v pořádku otevřel. Tiskárna zde byla a byla online. Přesto mi nešel tisk do Prusa Connect odeslat. Pojďme si shrnout, co se mi na tiskárně líbí. Velké plus má za mě tiskárna za svůj vzhled a její skoro bezproblémové fungování. Nabídka tisku posledního nahraného souboru po zasunutí flashdisku do USB, včetně zobrazení náhledu a informací o tisku, je drobnost, kterou stále moc tiskáren nemá. Což se dá říct i o obnově tisku po výpadku proudu. Výměna poškozené komponenty na tiskové hlavě se stala výrazně jednodušší a rychlejší díky rozbočovací desce. Výměna trysky se tak stala velmi jednoduchou a provádí se zastudená při vypnuté tiskárně. Díky automatické kalibraci dotykem trysky o podložku v zásadě odpadá ruční ladění výšky první vrstvy. Tisk elastického filamentu je nyní díky Nextruderu snadný a výrazně rychlejší. Připojení k internetu, včetně integrovaného webového rozhraní, je také velké plus oproti jiným tiskárnám. LED status bar je krásný doplněk a někomu může přijít vhod. Osvětlení tiskové oblasti by aspoň z mého pohledu bylo užitečnější. Možnost zvolit si, jaké informace chceme vidět ve spodní části displeje, je fajn. Uživateli to dává možnost zobrazit si informace, které jsou pro něj v danou chvíli důležité. Nový ventilátor výtisku dokáže být příjemně tichý a velmi silný zároveň. Při porovnání s Prusa MK3 je vidět velmi výrazné zlepšení. Input Shaper je velmi žádaná novinka a jsem moc rád, že se jí tiskárna dočkala. Podpora G-code pro možnost nastavení aktuální váhy výtisku na tiskové podložce je unikátnost, kterou dnes asi žádná jiná tiskárna nemá. V nové verzi firmware bude navíc možnost vyřadit objekt z aktuálního tisku. Pokud se vám tedy během tisku nějaký model poškodí, máte nyní možnost nepokračovat v jeho tisku. Není tedy potřeba rušit celý tisk a přijít tak o v pořádku vytištěné modely. Tiskárna toho nabízí ještě více. Bohužel se aktuálně nachází ve stavu, kdy hardware vysoce převyšuje schopnosti aktuálního firmware. I když tiskárna funguje skvěle, ne vždy je vše tak růžové, jak se na první pohled zdá. Při uvedení tiskárny na trh bylo v promo videu a na webu řečeno, že tiskárna disponuje Input Shaperem, což se později ukázalo jako lež. Podívejte se na datum uvedení tiskárny na trh a datum vydání finální verze firmware s Input Shaperem. Jakožto osoba, která si tiskárnu koupila za své peníze chvilku po uvedení na trh, toto vidím jako klamavou reklamu a radost mi to neudělalo.
Ač je InPoShaper přítomen a vlastně i velmi dobře vyřešen, stále mi není jasné, jak bude řešena kompenzace rezonancí při jiné tiskové podložce. Například 4 mm tlusté zrcadlo bude vyžadovat jiné parametry na ose Y než například originální tisková podložka. Přítomnost akcelerometru na vyhřívané podložce by mohla určitě pomoci. Buďme ale realisté. Neočekával bych, že by Prusa mezi své tiskové ohebné pláty zařadil zrcadlo. Zavedení filamentu v případě, že v tiskárně filament není, je naprosto bezproblémové a super příjemné. To samé platí o vyjmutí filamentu z tiskárny. Co mi ale neuvěřitelně otravuje, je výměna filamentu. Tiskárna si odplivne a filament vysune. I když filament vytáhnu ze senzoru filamentu a tiskárna mi sama ukáže, že v tiskárně filament není, stále jsem žádán o potvrzení, že v tiskárně filament opravdu není. Po zasunutí filamentu do senzoru filamentu tiskárna opět v pořádku sama ukáže, že detekovala zasunutí filamentu. Přesto jsem žádán o potvrzení, že jsem filament zasunul do extruderu a že chci pokračovat. Tiskárna si načte filament až do trysky a trochu filamentu si odplivne. Bohužel ono odplivnutí nebylo nikdy v mém případě dostatečné a bylo potřeba odplivnout si po druhé a někdy i po třetí. Při rychlejším tisku dochází k rezonancím prvků na tiskárně a tím se zvyšuje hlučnost tiskárny. Například kryt rozbočovací desky extruderu mi občas opravdu lezl na nervy. Když má tiskárna napsanou velkou podporu materiálu, je potřeba stát nohama pevně na zemi. Tiskárna sice dokáže tisknout všechny tyto materiály, ale většinu jen díky tomu, že splňuje jejich teploty tavení. Na spoustu filamentů potřebujete tiskárnu zaboxovat, a to hlavně u větších tisků. Představa, že na otevřené tiskárně budu tisknout ABS výtisk na celovyhřívanou podložku, je prostě k smíchu. I když se mi nové provedení trysky moc líbí, je zde jedna věc, která se mi nelíbí. Určitě jste ji slyšeli o E3D Revo. Jejich systém také umožňuje výměnu trysky za studena a v době vydání videa dokonce čeká na schválení patentu. Podobnost mezi oběma systémy je však vizuálně jen velmi malá. To už se ale nedá říct o trysce Durablack pro Hotend Raptor od české firmy Protoprint. Nová tryska od Prusa Research je až neuvěřitelně podobná té od firmy Protoprint. Firma Protoprint má navíc od prosince 2020 podané přihlášky na patentových úřadech, kde stále čekají na schválení a zveřejnění. Pokud do tiskárny budete chtít nahrát vámi upravenou verzi firmware, budete muset dobrovolně poškodit základní desku a tím u ní přijdete o záruku. I když se Prusa stále chlubí, že jsou jeho tiskárny open source, toto tvrzení přestává vykouzlovat úsměv na tváři jako kdysi. V době natáčení nebylo možné získat jakékoliv podklady k stavbě Prusa MK4, kromě tištěných dílů. Spousta dílů na tiskárně je tak unikátních, že stavět si doma vlastní Prusa MK4 prostě ztrácí smysl. To už je jednodušší postavit si Prusa MK3 v bare rámu a jako firmware použít Clipper. Díky tomu získáte 3D tiskárnu, která bude mít ještě větší výkon a dovednosti, než co aktuálně nabízí MK4. A tím bych tuto sekci mohl uzavřít. Tiskárna funguje skvěle, spolehlivě a až na zmíněné ji vlastně nemám moc co vytknout. Možná až na její cenu, ale na tu se hned podíváme. Jak vidíte, nejedná se o nejlevnější tiskárnu na trhu, ale s tím asi nikdo nepočítal. Rozdíl mezi sestavenou tiskárnou a stavebnicí byl v době natáčení skoro stejný jako za rozšíření MMU3. Rozšíření MMU3 vám u MK4 umožní tisk až 5 různých filamentů. Takže místo sestavené MK4 můžete mít stavebnici MK4 s rozšířením MMU3, což je aspoň z mého pohledu mnohem rozumnější volba. Když už jsme u té rozumnější volby, je potřeba podívat se na aktuální konkurenci na trhu. Nezakrytovaných tiskáren s pohyblivou podložkou v této cenové kategorii se stejnými rozměry moc nenajdete.
Pokud bychom odešli z této cenové kategorie, dostaneme se do skupiny výrazně levnějších domácích 3D tiskáren. Téměř jakákoliv 3D tiskárna, konstrukce ve stylu i3 je schopna nabídnout tiskovou kvalitu jako MK4 za zlomek ceny. U spousty z nich však bude potřeba vytisnout různá vylepšení a věnovat tiskárně trochu lásky. Teda až na prusa MK3, ale asi je všem jasné, že MK4 nabízí víc než její předchůdce. Aktuálně asi nejdiskutovanější konkurence ve stejné cenové kategorii jsou 3D tiskárny od čínské firmy Bamboo Lab. Za cenu nižší než je cena stavebnice MK4 můžete mít jejich P1P nebo P1S. P1P a P1S jsou 3D tiskárny typu Core XY s velmi rychlým a kvalitním tiskem o maximálních rozměrech 256 mm krychlových. Bamboo Lab P1S je oproti P1P a pruse MK4 zakrytovaná. Takže vám umožní tisk materiálů, které P1P ani MK4 bez zakrytování nemají šanci úspěšně vytisknout. Stejně jako MK4, i Bamboo Lab tiskárny provádí kalibraci první vrstvy, kolizí trysky s tiskovou podložkou a disponují input shaperem. V případě Bamboo Lab se však jedná o input shaper včetně akcelerometru a měření rezonancí před každým tiskem. Navíc nabízí osvětlení tiskového prostoru a kameru na sledování tisku přes mobilní aplikaci nebo Bamboo Studio. Jejich Bamboo Studio je Prusa Slicer na steroidech, podávaných v koňských dávkách. Za cenu stavnice MK4 s rozšířením MMU3 můžete mít Bamboo Lab P1S, včetně jejich AMS jednotky. Získáte tak sestavenou zakrytovanou 3D tiskárnu s možností tisku 4 různých filamentů. Spojením 4 jednotek AMS lze získat tisk až z 16 různých filamentů. Já osobně vlastním Bamboo Lab X1C s jednou AMS jednotkou. X1C má navíc barevný dotykový displej a lidar pro automatickou kalibraci kompenzace toku filamentů. Díky umělé inteligenci dokáže zkontrolovat kvalitu první vrstvy a detekovat selhání tisku. Tato funkcemi napěchovaná kombinace stojí skoro stejně jako sestavená MK4 s rozšířením MMU3. Navíc na žádné Bamboo Lab tiskárně nenajdete tištěné díly. Je zde ale jeden obří háček. Tiskárny od Bamboo Lab mají uzavřený systém a firma Bamboo Lab má obecně velkou snahu svou práci pokrývat patenty. Což z jejich tiskáren dělá standardní produkty, kterých je plný trh. Od tiskáren vás však může odrazovat to, že si firma Bamboo Lab snaží nechat patentovat i věci, které vymyslel někdo jiný. Jako obyčejného uživatele jejich tiskáren a vlastně koncového zákazníka vás to však nějak neomezuje. Zaboxovaných Core XY 3D tiskáren je poslední dobou více a více. Například výrobce Quidi nedávno vypustil do světa jejich novou 3D tiskárnu X Max 3. Tiskárna běží na otevřeném systému Clipper a také implementuje input shaper. Velikost tiskové oblasti je 325x325x315 mm a také provádí kalibraci první vrstvy jen v místě tisku. Cenově vychází levněji než sestavená Prusa MK4. Dalším příkladem levné zakrytované Core XY 3D tiskárny by mohla být například Creality K1. I když byla v době natáčení tato tiskárna za velmi lákavou cenu, já osobně bych se jí zatím vyhnul obloukem. Po uvedení na trh byla tiskárna hodnocena jako velice poruchová a problémy ji doprovázely i v době natáčení tohoto videa. Pokud bychom chtěli 3D tiskárny s plně otevřeným ekosystémem ve stejné cenové kategorii, můžeme se podívat například na stavebnice tiskáren Voron Design. Voron Design však nevyrábí 3D tiskárny, ale pouze tvoří jejich designy. Díky jejich popularitě lze za velmi příjemné peníze zakoupit kity těchto stavebnic. Tisk dílů, sestavení celé tiskárny a následná konfigurace je však plně ve vašich rukách. Samozřejmě existují možnosti, jak si práci ulehčit, ale každé ulehčení stojí peníze. Já vlastním Voron verze 2.4 revize 2 o rozměrech 350x350x320 mm. Se spoustou vylepšení a tištěných dílů jsem je zakoupil za cenu mírně vyšší, než kolik stojí sestavená Prusa MK4.
I když jsem tím získal větší tiskovou plochu a plně otevřený systém, stavbou tiskárny a základní konfigurací jsem strávil více než 37 hodin. Stavba MK4 mi trvala jen něco okolo 7,5 hodiny. Zde ještě na ukázku porovnání pár výtisků z mně dostupných tiskáren. U každé tiskárny jsem zvolil Slicerem dodaný tiskový profil s výškou vrstvy 0,2 mm. Ještě dodám, že díry ve výtisku jsou způsobené vlhkým filamentem, ne tiskárnou. První výtisk je z Pruse MK4 bez input shaper na profil 0,2 kvality. Tento výtisk jsem vám již ukázal při povídání o input shaper. Výtisk vypadá dobře, ale jsou v něm vidět velmi silné rezonance. Druhý výtisk je také z Pruse MK4 s input shaper na profil 0,2 speed. I tento výtisk jste již dnes viděli. Oproti výtisku bez input shaperu je vidět výrazné zredukování viditelných rezonancí ve výtisku. Výtisk ale přišel o detaily a je celý nějaký uhlazený. Třetí výtisk je poslední výtisk z Pruse MK4 s input shaper na profil 0,2 structural. I tento výtisk jste již dnes viděli. Díky výrazně pomalejším pohybům se do výtisku začala vracet ostrost, ale také viditelné rezonance. Nejedná se však o nic strašného a oproti výtisku tištěném bez input shaperu je to stále velký krok před. Čtvrtý výtisk je z mnou postaveného Voron verze 2,4 na profil 0,2 standard z Orca Slicer. Od posledního ladění uběhlo možná i pár měsíců. Přesto mi přijde, že tento výtisk vypadá lépe, než co vytiskla Pruse MK4 na svůj speed profil. Poslední, pátý výtisk je z Bambulab X1C na profil 0,2 standard z Bambu Studia. Dle tabulky můžete vidět, že se tiskárna rychlostí opravdu nebojí. Když je výtisk nejrychlejší, nemůžu říct, že je i nejlepší. S přihlédnutím na dobu tisku je však výsledná kvalita opravdu dobrá. Schválně mi do komentáře pod video napište, který výtisk se vám líbil nejvíce. V recenzi od AL3DP je řečeno, navzdory přibližně 5 letům vývoje se zdá, že je tiskárna trochu uspěchaná. S tímto tvrzením musím, bohužel, naprosto souhlasit. V druhé polovině roku 2019 jsem se byl podívat v Pruse Research. Josef Pruša mi osobně ukázal prototyp Pruse XL a Pruse MK4. V Trbě měly obě tiskárny ještě cyklední převodovku, tak jako je v promo videu na Pruse XL. Pár dní po návštěvě Pruse Research jsem si ze zvědavosti vytiskl model cyklední převodovky. Od té doby však utekly více než 4 roky. Více než 4 roky a tiskárna vypadá skoro identicky, jako když jsem ji tenkrát viděl osobně. Více než 4 roky vývoje a tiskárna měla po uvedení na trh různé problémy a nedostatky. Je mi jasné, že se ve firmě snažili dělat, co mohli a že jim to COVID moc neusnadnil. Přesto si myslím, že za 4 roky vývoje se dá přijít s něčím lepším, než s čím přišla MK4. Jak se ale nedávno ukázalo, firma Pruse Research strávila onen čas prací na jiných tiskárnách. Ty ale nejsou součástí tohoto videa. Co říci na závěr? Přirovnejme si 3D tiskárnu s pohyblivou podložkou, například k motocyklu, a tiskárnu typu Core XY, například k osobnímu automobilu. Oba jsou to dopravní prostředky a oba vás odvezou, kam potřebujete. 3D tiskárna jakékoliv konstrukce bude stále 3D tiskárna a bude plnit ten stejný úkol. Pokud si pořídíte motocykl, kupujete si ho s tím, že víte, co vám nabízí a v čem vás bude omezovat. Představa, že na motocyklu odvezete 5členou rodinu, včetně psa a kočky, je stejně bláznivá, jako že na nezakrytované tiskárně budete tisknout nylon. Pokud se ale rozhodnete k nákupu motocyklu, tak si ho kupujete proto, protože chcete motocykl. Je vám jedno, že za stejné peníze můžete mít osobní automobil. Pruse MK4 je přesně takový motocykl. I když je to velmi dobrá 3D tiskárna, má svá omezení a své chyby. Díky komponentám, které obsahuje, již nyní vím, že časem z ní bude ještě lepší a chytřejší 3D tiskárna, než jakou je teď. Chvilku to však ještě bude trvat a s aktuálním děním na trhu 3D tiskáren to MK4 opravdu nebude mít jednoduché.
Ono ale obecně platí, že kupovat si elektroniku na základě slibů a očekávání není dobrý nápad. Pokud se vám tiskárna líbí a chcete si ji koupit, nikdo by vám v tom neměl bránit. Prusa MK4 je opravdu dobrá, rychlá a v zásadě kvalitně zpracovaná 3D tiskárna. Její uvedení na trh však přišlo s párletým zpožděním. Můj Voron verze 2.4 nebo Bambulab X1C mi přijdou jako lépe utracené peníze. Přesto jsem se rozhodl si MK4 zakoupit. Bylo to však primárně kvůli tomuto videu a ze zvědavosti, co Prusa Research trvalo tolik let. Díky tomu jsem však měl možnost tuto tiskárnu více poznat a tisknout na ní téměř denně. Tiskárna fungovala bez chyby a s každou další aktualizací firmware byla tiskárna šikovnější. Pokud bych se však rozhodoval, do čeho investovat své peníze, MK4 by to bohužel nebyla. Napište mi do komentáře pod video, co si o tiskárně myslíte vy a zda vám její nákup dává smysl.